I just wanna make you sweat. Takže čus lidi, já vás zdravím a vítám vás u dalšího Let's Play ze světa Shakes and Fidget. A pojďme se podívat na svět 14, kde mi samozřejmě nepadly zase žádné epiky, ale to se dalo čekat. Jak jinak, že jo? Ale já si tadyhle můžu hodit něco do vecka, nebo vyzvednout si quest ještě. Hodit něco do vecka. A splachovat tady asi jen tak nebudem, si myslím, jestli se mám tu, jo, jen tak nebudem. Tak, koukneme se k čarodějnici, jestli něco nechce, frajerka. Jo, to už mám očarovaný opasek. Hele, sorry, ale já žádný opasek nemám, mohl bych ho koupit, budu hodný a koupím ho a dám ti nějaký. Ať teda neřekneš, na, bych mohl zapnout zvuk. Nech něco slyšel, když tak, tak. Můžeme zkusit asi věž, zkusíme nejdřív něco ale přeměnit, protože tam nemám, jestli si pamatuju dobře, tak tam nemám úplně moc dobře dobře vytuněný pomocníky a mohli bychom sundat třeba, si myslím, pak jo, no, škoda, že se to změnilo takhle špatně, síla. Jo, dobře, no, tak se na to můžeme podívat. Tak ukáž, síla 613, jo, tak to je lepší takhle. Pak štěstí 651. Oh, tak tady máme inteligenci, výdrž inteligence, to se hodí. Obratnost, to se určitě nehodí, ale můžeme tady ty věci prodat a zkusit ještě koupit nějaký další. Tak určitě můžeme zkusit přeměnit tohle, tohle, asi všechno za goldy, že jo, obratnost, štěstí. Takhle asi no, můžeme teda znova zkusit, akorát, že je problém, že já nemám žádný elíky. A to se mi vůbec nelíbí. Tak ukáž, na sílu to by si mohl hodit. Štěstí, síla, Tak ukáž, jak to tady máme. Tak, štěstí, ale na sílu to by si mohl hodit, že jo? Jo, jo, paráda, super zbraň. Štěstí 645, ne, 1302, síla taky ne asi. Si myslím, takže tam je taky k něčemu ještě. Takže můžeme zkusit ještě čarobchod. Štěstí, obratnost, štěstí a výdrž, ale tak aspoň nějaký lektvar padnu. A ještě prstínek tady nebude, štěstí, jo, tak jo. A okřídelné záhubky, já to nechci, moc drahý nemám. Tady máme výdrž 603 a tady máme štěstí, jo. Tady máme sílu a tady máme štěstí a obratnost, tak ještě tady průzkumník. 643 je lepší a tady to teda zkusíme přeměnit. No prostě, fuj, už je to tam, aha, ok. Změnilo se mi to, že jo? Jo, změnilo se to, tak super. Tak ukážte, obratnost 651 je lepší, obratnost 636 je horší, výdrž 659, tak komu to nasadíme? Inteligence 616, anebo tadyhle varovi, tadyhle. A tady máme síla 643, tak tady máme i pro vara teda, takhle. A tady to můžeme teda prodat a můžeme zkusit věž rovnou. Já si myslím, že bychom jim mohli dát, to ukáž. Malá morská výlice, tak ukáž. Ou. Oh. To nevypadá asi moc nadějně. Tohle nevypadá vůbec dobře. Ach jo, To asi nedám, no. Ještě to, je to mák? Nebo čarodějnice spíš? Ne, kouzelnice, kouzelnice, čarodějnice to není. Důvtipná kuní bunda, ukaž se. Je, ona se vyhla. Jo, není to mák, je to průzkumnice, jasně. Já tamhle koukám blbě. Ach jo, super. Bych si měl koupit Braille asi, nebo já nevím. Tohle asi nedám, se mi zdá. Protože, a já ji beru kolik? Ha, málo, jasně.
To je fakt paráda tohleto. Neubratý ani půlku života. Ukáž, co tady mám až tak špatného. Umratnost, aha. No, žádná sláva to tady není. To asi radši budeme zkoušet věž na nějaký jiný server. Protože tady to nevypadá vůbec dobře. Můžu kouknout do pošty ještě, jestli mě něco ptal, nepsal, co to říkám. Album 99%, krása. Da ukažte cech, jestli jsme měli nějaký fight, určitě jsem zase byl úplně k ničemu nepotřebný. Hele, byl, super, no. Já jsem ho nedal, ani když měla půlku života, Ježíš Maria, zase bylo pár dne dohlášený a nevyšlo to kvůli ním. To se stává, no. Pardon. Jo, svatý štít, hele. Krásný úkol za 2,5 milionu expu skoro. A můžeme se podívat na svět 15. Co tady mám hezkýho? 253. level, krása. Helejme se ho. Tady krásný lektvárek, ale nejdřív se koukneme k čarodějnici, jestli nechci něco. Co chceš? Bábo. Prsten, tak tady máš jeden. A můžeme dát hospůdku ještě. Jo, tak super. Tady si můžeme koupit malej tady ten a můžeme koupit ten na obratnost, já si tady ty dva šetřím, protože jsem včera překonal hranici 9000 odběratelů a já vám strašně moc děkuju, ale fakt si toho strašně moc vážím a těším se, až budu moc natočit nějaký speciálek, ale asi si ho nechám až na tu další hranici. Protože teď kontakt trošku nemám z čeho to udělat, ale mám něco takového docela v plánu udělaného, nebo připraveného spíš. Budete určitě, bude se vám to líbit, myslím, protože mám připraveno. Už jsem to někde si myslím, že i naznačoval, nebo říkal jsem to v nějakém videu. Takže si to možná někteří z vás pamatujete. Takže uvidíte. Doufám, že už brzo, co nejdřív, že to bude. Že tu tisícovku dám třeba, já nevím, do měsíce, nebo tak prostě. Nejlepší by bylo, kdybych to měl ještě do narozenin, protože mám 10. února, mám narozeniny, což je za, přesně 20 dní nebo 21 dní, má tohleto. Jo, jeden má 31 dní, no takže za 21 dní mám narozeniny. Bude big party, že jo? Pojď. Nedal jsem ho, škoda, nevadí. Inteligence, ale takže prostě byl by to pro mě fakt super dárek, kdybych to, kdyby padla ta krásná hranice těch prostě těch 10 000 odběratelů, protože to byl vždycky můj sen prostě mít 10 000 odběratelů, je to fakt jakože pro mě by to byl strašně velký úspěch. Ale jdeme dál, můžeme si tady zase nakoupit nějaké věci, protože já jsem koukal, že tam u těch mých pomocníčků nemáme vůbec dobrý věci. Jasně. Síla 1063 a síla 541, tak to přeměníme. A rovnou teda, jo, teď už jsem házel. Na obratnost, to je tam štěstí, paráda, obratnost 540, je to pro průzkumníka, tak to by mohlo být dobrý, co říkáte? Tak, tady 269 nebo 541, no, to se mi zdá asi, že je ten epic trošku lepší. A tady to, obratnost síla nebo štěstí, je paráda tohleto. Obě dvě věci byly, obě dvě ty zbraně byly k ničemu. Tak co dál, tady máme nějaký dvě věci hezký, ale ještě na sílu, pak tam bude jedna zbraň na přeměnění. Inteligence 639, tak to určitě nasadíme. A inteligence 539 teda, ale já mám dva stejný dokonce, A můžeme teda tady ještě změnit, zkusit, třeba padne něco hezkýho, výdrž 365, inteligence 365 na boty u průzkumníka, jestli jsou k ničemu. A výdrž 539, co to máme, něco zajímavého, jo, epic, tak to určitě necháme. Takže ještě zbrojka, padla ještě tady ta zbraň za goldy a jinak už je to tady všechno za huby, takže to kupovat nebudu. A tady ještě něco, inteligence 528 a pak tam máme ještě když tak teda pro průzkumníka prstínek, to se rovnou podívám. Takže ten máme, takže ten nepotřebuju. Pro mága 266 nebo 528, zajímavé.
Asi nic, takže to obojí můžeme taky přeměnit. Dneska to bude díl takový, že budeme hodně tyhle vylepšovat ty pomocníky, protože se musíme pak časem, no prostě co nejdřív se musíme vrhnout na ty věže, protože tady docela hodně ztrácím. Výdrž 544, ale to je asi lepší ta zbraň, takže to dáme takhle. Je to zase prodáme krásně a ještě takhle se koukneme obratnost 532. To jsem říkal, že tam máme, takže to můžeme taky ještě změnit. A co? Padne něco? Obratnost 532. Jasně. Tak, můžeme zkusit věž ještě jednou teda asi, nebo bych mohl se ještě vylepšit trošku. A nebo můžu zkusit si vzít nějaký ty lektvárky, jestli mi nějaký padnou teda. Hele, na inteligenci samozřejmě. Tak jo, tak já ho použiju teda, abyste neřekli. A ještě naštěstí dokonce, tak fajn. Mám dokonce i kompletní lektvárky až na ten jeden. Až na tu výdrž, ale to vůbec nevadí, si myslím. No, vadí to, ale. No co, já se radši tady budu šetřit, protože teď konstantně na to moc nemám asi šanci, si myslím. Když tady mý pomocníci jsou na tom hodně dobře, ale naopak já. Oh, padlo to všechno 272, krása. Nebude se to hodit mně dokonce 272, no hele. Epic, ne, jo tady. 492 výdrž. Tak jo, máme nový epic. Paráda. Nenápadná kniha, já si to hnedka očaruju takhle. Což teda byl nakonec asi nějaký ten epic, se mi zdá. A tady to můžu prodat klidně, bude na pohodu. Jo, tak paráda, padla věž a můžeme zkusit asi ještě jednu. Dynamický Petr, tak se ukáž, Petře. Zkusím, kolik natáčím, 11 minut, ok. Tak pojď, Petře, Petříčku. No. A docela dobře to zatím vypadá, já teda trošku přeskočím, aspoň toho jednoho. Jo, magický Marek, určitě dá nějaký kritik, paráda, pojď ještě jeden, kámo. Jaj, škoda. Je to var, takže by mohla třeba moje důvtipná Kunigunda něco udělat. Pojď kritik, krása, krása. Pojď Kunigundo, udělej ho celýho sama. Oh, škoda, pojď. Kousíček, já jsem strašně slabý, já o tom vím, ale dáme si ještě jeden pokusek, protože já bych ho chtěl, oh, tak teďko nemám šanci. Cože? Jakože předtím jsem neubral vůbec nic a teďko jsem ubral skoro půlku života. Aj. No, zajímavé. Pojď, Kunigundo. A teďkon? Teďkon ho dám, paráda. Síla, výdrž, štěstí. Krásný epic, krásný epický bodky. Tak nakonec dneska docela i podařený díl, dali jsme už dokonce dvě věže. A můžeme zkusit naivní princeznu, místo šípkový růženky tady dali naivní princeznu, OK. Zase je to válečnice, šípková růženka, dobře, chápu. Haha, a je dole. Paráda, je down, umři. Umři, paráda. A helejme se rukavičky. No jo, no ale, proč nemohli padnout třeba na průzkumníka, ale tady jim Timotej taky, ale ty by byl lepší, no, nevadí. Můžeme zkusit ještě pažitkovýho závisláka, jako fakt, ne požitkovýho, já jsem četl pažitkovýho, no jo, no. Asi bych si fakt měl koupit ty brejle. Tak pojď, požitkový závislák, je to, oh, průzkumník, aha. Tak jo, tak toho už asi nedáme. To, no, i když, ne, nedáme. Já jsem totiž moc slabý. Jsem moc slabý průzkumník. OK, fajn. Dvě hubičky dobrý, který mi zůstanou. Keriodixa a krásně vyhraný fight. A můžeme se kouknout na husputku. 453 tisíc. 550 tisíc, jako fakt. Tak to si dám tady ten quest. A můžeme se ještě teda v rychlosti podívat, protože už mám jenom minutku asi tak. Tak se podíváme na svět 18, kde teda mám ještě nějaký houby, ale už teda pivka asi nepiju moc. No, nebo spíš určitě, já si tady radši za to koupím ty. Víte, co myslím? Draka, jo, draka, přesně to jsem chtěl říct. A třeba i potom při XP eventu, to si to radši odjedu. Amulety, nemám, kámo, sorry. Sorry, babo. Bohužel amulety nevedu. Aspoň dneska ne. Jo, vece, hodím ti nějaký štítek, kamaráde, a tebe prodám a můžeme se ještě kouknout na
pomocníka nebo takhle, můžeme spíš zkusit věž, kde teda si ještě vylepšíme na tu moji 250 posvátnou. A něco hezkého tady mám, výdrž 524. Co je tady, 223, 225, tak to asi moc není lepší, ale můžeme teda zkusit tu věž, když už jsem tady. Tak pojď, děvčátko se sírkou, ou, oh, je to průzkumnice, aha, tak to nevím, to je trošku hardcore. Pro mě, když jsem var, jo, můj var mu jí taky obral hodně. Jdu vtipná koněgu, no, ona jí dala sama a epic gun, hej, libovka. Hohoho, krása, krása. Ach, budu muset nahradit svoji školačinu hulku. No dobře. Však ona padne znovu třeba. A můžeme zkusit teda ještě jednu věž, nakonec vydám. Ledová královna. Tak pojď a umři. Hoho, dufní pná kunigunda a krubík. Krubíky dodělá. Cože? Hej, to je podplacený určitě, já jsem to věděl. Duchtipná kunigu, ou, oh, tak ty koní asi nedám. 69 houbiček mám, jupí. Tak pojď, ale ty koní dáme, ne? Jak to, že předtím jsem jí skoro dal, ale teď koní najednou nemůžu dát ani trochu. Můžete mi to někdo vysvětlit? Že já jsem to radši neukončil ten díl už předtím, co? Chyba byla, Tak jo, zkusíme ještě 5 hub. Ou, oh, jasný no. Tak pojď. Chci konečně nějaký to štěstíčko trochu. Ou, oh, hezký kritik. Pojď magický Marku. Pojď, kritika pořádnýho jídej. Pojď, kunigundo. Dobře no. Tak já to ukončím, takže pro dnešek se s váma loučím a těším se zase u dalšího videjka. Mějte se a čus.